Jo, to je Radek, to je Radek, vy máte nějakou jináčí, jo, ne? To byl takový zelený, já jsem myslel, že byl ten normální šedý, víš? Tu máš penízky a jdem na to. Jo. Já tě ho nechám, jasně. Hodný pes. Já to mám, Ola. Je to za dveře, jenom děkuju. 57 vteřin. Ne! To jsem zakřikl teda teďka. Jsem zakřikl, no. Když koty mají koty, co je? Měli jsme to málo, tak je hodný. To byl hodný bez. Tak lehni. To je hodný. Zůstaň. Hodný to. Sedni. No víš. No víš. No, ty jsi hodný. Ty jsi hodný. Běž volno, běž.